Naším milým hostem ve studiu televize Fabex je Patrik Ulman, člen baletu Národního divadla Moravskosaského. A my si budeme povídat o představení, které se jmenuje Sen noci svatojánské. Netřeba představovat, ovšem baletní verze možná našim posluchačům nebude zas až tak známa. Um, já si myslím, že lidé, kteří znají tenhle příběh, tak určitě se v tom najdou a hlavně najdou uh, hlavně ten princip a tu pointu toho příběhu, která je víceméně stejná, akorát, že je to těžší pochopit, protože samozřejmě je to balet, není to mluvené slovo, takže je tam pantomima a člověk musí, uh, tanečí, pro tanečníka je těžší ta gestikulace a všechno, všechno kolem, že? Aby, aby vyjádřil vlastně uh, pohybem ty, ty, slova, které tam jsou. V jaké roli uvidíme vás? Uh, já dělám Tisbe a to je taková, jako já jsem jakoby, uh, bych to řekl worker nebo pracovník vlastně, který, který nacvičuje v tom lese s, dalšíma, s dalšími kolegy vlastně jakoby uh, připravu na tu svatbu, která se bude konat a nacvičuj, nacvičujeme tam ty role. Takže vlastně v prvním jednání to tam nacvičujeme a chodí tam kolem nás uh, samozřejmě dva neviditelní um, takový zaškvarové, jak bych to řekl, uh, Robin a Puk a Robin. Určitě znáte, pokud znáte tenhle příběh. A oni jsou neviditelní. A my tam vlastně nacvičujeme oni nám dělají na schvály. takže je to prakticky, uh, moje role je více o pantomimě, já tam jakoby tancu nějaké menší party, ale ve směs, tam jsem se musel naučit hodně hrát, protože ono je jakoby těžké hrát ženu. Je to, je to vtipné, ale je to těžké, není to tak jednoduché, takže normálně přes zrcadlem jsem stál a zkoušel jsem ženské pohyby, prostě jo, normálně takhle, takže ano. Vy jste zmínil pantomimu, na chvíli odskočme mm -hmm. z Národního divadla a na ČTDčko, mm -hmm. protože tam se co by mim předvádíte taky? Ano, ano, Aha, takže už mám, naštěstí mám tu praxi, že to můžu, že jsem to už zkoušel vlastně už asi celý rok, už natáčíme pořád ty brďo na televizi ČT, ČTD a to je hrozně fajn, to mě hrozně baví, protože člověk se naučí strašně plno nových věcí a jakoby, Jdeme, ve k, jdeme v krocích nebo ve stylu Charlie'ho Chaplina se snažíme, ale je to trošku jinak, jo, ale je tam ten mým, takže zpátky a uh, noci svatojánské. Uh, velká mezinárodní spolupráce. Uh, jak se vám spolupracuje se zahraničními umělci? Uh, oni jsou výborní, jako, to je vlastně pan choreograf s asistentkou, to je vlastně jeho žena. To byla, to, byla, velmi jako dobrá, dobrá, tanečnice, už za mladá solistka, vám Vámože, slavný choreograf, takže on tady vlastně dělal už Karminu Buranu, takže já jsem s ním vlastně jedno spolupracoval a bylo to úžasné. To je, to jsou, to je prostě charismatický pár a oni jsou, oni jsou profesionálové, oni přijdou a oni ví, co chtějí. Oni se vůbec jako nehledají to, oni už to mají postavené, přijdou, ví, co chtějí, řeknou, udělej to tak, tak, tak a bez slov a konec, jo, že, Uh, Není to tak, někteří choreografové přijdou a vaří z vody, jakoby, jak to řekl, jo, že neví a hledají, tady ti ví, už prostě mají to dané a co řeknou, tak to platí a hlavně jsou ličtí, že oni nejsou takový, že by to přeskoušeli, nebo takhle, vidíš, že to, jo, jasně, odpočínci, druhý den to zkusíme znovu, takže by spolupráce, jde vidět, že to jsou prostě profici, profesionálové na úrovni. Teď Op. nám prozradíte, jak se vlastně Patrik Ulman stal baletákem, protože se nestal třeba fotbalistou nebo hokejistou? já jsem se stal baleťákem, protože já jsem od nějakých pěti let, já, jsem, já si pamatuju, Monka mi přihlásil do tanečního klubu a na základě toho, že já jsem, já jsem zbožňoval Michaela Jacksona, jako vy, já, jsem, já, jsem, to od malička sledoval a miloval, takže já jsem začal už, jako vy, už jako mladý, jsem tam začal tančit elektrybugy a všechno. A... Vlastně prakticky já už to dělám víc než, víc než, 20 let, protože mi je 27, takže od svých pěti let můžeme spočítat, že? <laughs> takže jakoby, to je vlastně celý můj život, ten tanec. Pak jsem se přihlásil na konzervatoř, protože jsem vlastně chtěl, to byl můj sen být na škole, kde můžu i tancovat, což bylo super, že bylo taková příležitost. No a z konzervatoře jsem dělal plno různých věcí, byl jsem ještě v tanečních televizních soutěžích talentových, jezdím ještě s kolegou, to je moje druhá práce taneční, vlastně to Electric Boogie které dělám, takže to je můj jakoby, uh, second job, druhá práce a do toho vlastně balec jsem nastoupil do divadla, kde jsem pátou sezonu a kde jsem si myslím, že si zatančil hodně pěkných rolí. V každém roce mám aspoň nějakou fajn roli, kde si můžu zatančit, takže jo, je to fajn, je to fajn a je, je, máme v divadle hodně souboru, hodně cizinců, takže uh, potkáváme plno nových lidí, choreografů každý rok, zajímavé. Dobrá práce, můžu říct. <laughs> Závěrem pro posluchače a diváky televize Fabex řekněme, proč by měli přijít do Národního divadla Moravskoslavského na baletní představení Sen noci Svatujánské? Já si myslím, že hlavně tady nejde o ty prvky, tady jde o to, že to má strašně dobrý příběh a lidi může odcházet s pocitem smutným, ale i vlastně veselým, že to je tragikomedie. Tra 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 Takže ono to je fajn, že jakoby si v, v tom něco najde, možná i svůj životní příběh. Takže je to dobré odreagování a relax vlastně. Taky nějaký umělecký zážitek, takže jste vítáni. <laughs> takže takový je sen Noci svatojánské v Národním divadle Moravskoslezském. No a v tomhletom baletním představení uvidíte i našeho milého hosta Patrika Ulmana. Děkuju. Děkuju taky, nashledanou.